Slováci a jeden Čech. Každý symbolizuje jednu farbu semaforu. Popri Tomášovi Maštalírovi a Martinovi Nahálkovi sa v novom komediálnom seriáli objaví aj sexy herec Stanislav Majer. Hoci má René 37 rokov, správa sa ako 17-ročný. V obľúbe má alkohol, party a je stále zamilovaný. Je to typ muža, ktorý nájde tú pravú niekoľkokrát za deň. Dáte mi na sebe číslo, aby z toho také nebyl úplne zdeptaný. Tak takéhoto sukničkára si v seriáli Semafor zahral tento muž, Stanislav Majer. Ako sa mu v seriáli účinkovalo? Ten štáb, se kterým já jsem měl tu čest jako pracovat, byl úplně perfektní, profesionální a vždycky jako skvěle připravený. A tu mluvím jak o hercích, tak o celý té technické jako stránce toho štábu. A s Petrem se známe a funguje nám to. Hovorí Standa o režisérovi Petrovi Begánim. Jsme se potkali, tak hned po prvních minutách nám bylo jasné, jako, že si rozumíme a že toho nemusíme moc říkat, aby jsme se jako rozuměli, takže nám se jako spolupracuje fakt dobře. Herec priznáva, že pred komediálnym formátom má rešpekt. Ja som komedii, ako čistou komedii, fakt nikdy nedělal a vím moc dobře, že jako humor vlastně si myslím, že je z těch žánrů jako to nejtěžší a já o sobě vím, že nejsem jako žádný komik, tak já jsem z toho respekt měl a trošku jsem se tím i jako trápil. Standa vychválil aj svojho hereckého kolegu Tomáša Maštalíra. Třeba Tomáš je fantastický komik, si myslím. A letí ti do nebe, tatílko. Zase jsme to zakrýčko. Chlapcom to ale na pláci ladilo dokonale. O tom sa budete môcť presvedčiť na Jojke už dnes večer. Martina Štefanková, Televízia Joj.